Wow, takže čau lidi, dneska jsme tady a vymysleli jsme úplně nový druh videí. My se budeme schovat a jeden z nás nás bude hledat. Budeme to prostě zaznamenat celou dobu a teď prostě už to nebudu obkecávat a jdem na to, bum. Takže tak. Já už si vím, kde se schovám. Víš, kde se schováš? Pikat. Ty bys měl pikat, já ti to neřeknu. Diváci to potom vidí. Vlastně z mého zařízení, které já budu používat, uvidí něco, co ty neuvidíš a budou mít oproti tomu výhodu. No to uvidíme, jak to budu střílet. Můžu si tak tipnout, kde jsem se schoval. Napište teď do komentářů, kde si myslíte, že se schoval. Jo, už to tady určitě znáte u Ryši. Je to tady opravdu velký areál. Kluci se schovají a já je budu muset hledat. A koho najdu jako posledního, tak vyhrává 10 000 V-Bucksů. Tak, kluci, před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. No tam určitě ne, tady, tady v domečku. Tady parkurově vylezu. Tady. Budu na Peťu číhat. Peťu číhat, rozhodně, že se mě Peťa nevšimne. Míša se schoval tady do toho domečku, ale já půjdu úplně někde jinde, já půjdu tady, do toho velkého stanu. Pojďme se tam podívat. Lidi, všude je blato, nedá se tady chodit, podívejte. Mě si indiáni tady dělali asi oheň. Já se tady schovám pod tady tu madraci a budu dělat, jakože tady nejsem. Jo, nevím, kde by mohli být. Jdu se podívat, jestli nebudou třeba tamhle v tom týpíčku. Petě, už jde. Já už ho vidím. Tam to vypadá jako místo, kde by se mohli schovat. Nebo že bych ještě... Tady se podívám potom, tady se podívám později. Teď se jdu podívat do týpíčka, ale doufám, že tady nepotkám nějakého indiánského, you know. Ale to je zavřené, já tam nemůžu. Domís, to je zavřené, já tam nemůžu jít. Dobře, no, tak jo, ty to můžeš takhle otevřít, ty kraso. Je tu něco? Já se tady jenom podívám. Ale když tady je strašně bláto, nevím, jestli bych se tam měl jít podívat. Udělám to jako poslední možnost. Tak. Zatím tady nejde, je to dobré. Musíme zůstat potichu. Lidi, on si nás nevšimnul. To je hlupák, on je slepý, on si nás nevšimnul. Peťa si nás nevšimnul, tak pro nás skončí hra. A nevyhrali jsme 10 000 V-Bucksů a to se nesmí stát. On si nevšimnul, ale všimnul, tady běží. Co když byl tady Peťa? Jo, byl. A co, on si nevšiml? Nevšiml jsem. Já si tady takhle sednu na tu židli. A když se daní dobře schovám, tak on si mi určitě nevšimne. Zatím to vypadá... Jakože nikoho nemůžu najít, tady za tím sloupem asi nikdo nebude, jak jsem si myslel. Tady je můj stín, tyjo, já jsem se zlekl, že někoho vidím. Jdu se podívat tamhle do toho domečku, třeba tam někdo bude. Haló? Je tady někdo? Tyjo, já se bojím, je to fakt extrémní. Je tady někdo? Haló? Tady nikdo není. Ale já to seskočím, já jsem tak dobrý. Bylo opravdu nebezpečné a riskantní, takže já to můžu dělat, já jsem profesionál, ale vy to radši neskoušejte. Tady v těchto houštinách nevím, jestli někdo bude schovaný. Vypadá to, že ne. Peťa je tamhle. Někde v těchto těch místech a my musíme rychle pryč. Jsme tady, lidi. Zvládli jsme to, schováme se tady, zůstaneme tady a budeme doufat, že se nás nevšimne. Já se jdu podívat ještě tamhle do toho týpíčka. Jestli náhodou za tou matrací nikdo nebyl. Já jsem tam totiž nic neviděl. Ale bál jsem se tam jít, protože minule jsme tady potkali opravdu nebezpečnou bytost. Tyjo, jak mě to ten domís učil? Tak, je tu někdo? Tady nikdo není.
ale Míšo. Já tě tam vidím. To nejsem já. To jsi ty. Ne. Já si myslím, že jo. Ne, to fakt nejsem já. Hele, vylez, jo? Co? Ne, ty jsi mě nemohl najít. Dost bylo, já jsem tady dobře schovaný. Já jsem ne, našel. Lidi on nás našel, to je hrozné. Teď pro nás končí hra. I výhra, potenciální výhra 10 000 V-Bucksů. Teďka nebudou mít skiny ve Fortniteu. No Míšo, docela se ti divím, že jsi tam zalezl do toho bláta. Jaký Míša, kde je Míša? Hele, nevíš, prosím tě, nevíš náhodou, kde by se mohl schovávat Ríša? Kde je Ríša? Jaký Ríša? Prosím tě, Míšo, já vím, že to jsi ty, za těma brýlema, jo? Já ti to poznám na očích. Proto nosím ty brýle. Aby nikdo nepoznal, že jsem to já. No, fakt nevím, kde bys mohl schovávat, Ríša. Myslím si, že bychom se mohli podívat tam do lesa. Dobře, půjdeš tam se mnou? Určitě. Tak jo. No a jsi opravdu hodně smutný z toho, že jsem tě našel jako prvního? No, těma brýlema jakoby zakrývám to, že teď vrečím. Ale fakt mě to mrzí. To je nejhorší věc, která se mi za posledních několik let stala. Tím, že jsem prohrál teďka V-Bucksy, tak vlastně nemůžu hrát Fortnite a můj život v tu chvíli nemá smysl. A asi to tady za chvilku skončím. Na houpačce se tak rozhoupám a padnu do příkopy. Tam už zůstanu. Tam skončí můj život. Opatrně, mám strach, že spadnu. Tak, jsme tady. Neviděli nás, je to v pohodě. Už jsou tam před náma v lese. Ale fakt nevím, kde by mohl být Ríša. Hele. Pojď na houpačku, pojď na houpačku. Myslíš? Ríšo, jsi tady? Já si myslím, že tady Ríša určitě není. Ty mezi tím můžeš jít hledat Ríšu, já tady skončím svůj život. Tak jo. Tak Míša mě v tom nechal samotného. Teda já jsem snad už prošel úplně všechno. To mi nejde do hlavy. To musí být nějaký fígl, tyjo. Ríša se asi musí hodně přemysťovat, protože já jsem opravdu prošel úplně všechno. Budu muset mít štěstí a narazit na něho v nějakých z lokací, které už jsem prohlížel. Je tam někdo? Míšo, tady není! Ríšo! Našel jsem tě. To není pravda. Ríšo, nepodváděj. Já jsem tě našel. Ale já chci ty V-Bucksy vyhrát, to není fér. Ale já už jsem našel Míšu. Takže jsem vyhrál? Jo, vyhrál jsi. Že nesmíš najít po nějakou dobu určenou. Ne, našel jsem tě jako posledního. Takže vyhrál já jsem vyhrál ty V-Bucksy. Vyhrál jsi, jak se cítíš? Dobře. Konečně si můžu koupit ten nový tan Dance a Skin, co je v item shopu. Dneska jsem se tam díval a vypadalo to fakt dobře. Či nějaké já dobré věci. Já jsem to taky vyhrál. Dobře. No, já myslel, že jsi zabil. Já jsem chtěl, ale ono to nějak nevyšlo. Já jsem vyprohrál. Já jsem vyhrál tady v hlavě. Život vás mnohokrát flekednu. A vy musíte vstát a v hlavě vyhrávat. Vy musíte být v hlavě ten výherce. I když prohráte, tak je to pro vás výhra, protože se znovu musíte postavit a čelit následkům. A vlastně, když se vám to podaří všechno, tak jste vyhráli. Vy jste ten výherce. Ne ten, kdo má 10 000 V-Bucksů. Vy jste ten výherce. Tohle... S tím nesouhlasím, protože ty V-Bucksy nemáš. Haha, já je mám. Já mám ty V-Bucksy, já si je můžu koupit do Fortniteu. Tohle byla stovka. A pokud se vám dnešní video líbilo, tak dejte like, dejte odběr. Nezapomeňte zhlédnout naše další videa a zazvoňte si na zvoneček, ať vám žádné další takové video neuteče. A nezapomeňte sledovat naše kanály na Vero, je to nová sociální síť, kterou si můžete i vy si můžete založit. Vero, je to vlastně něco jako Instagram, ale je to lepší, protože vlastně můžete sledovat jenom ty lidi a ty věci, které vy chcete sledovat. Žádné reklamy, žádné náhodné věci, jako přidejte si tuhle tu osobu, nic. Prostě jenom věci, které vy chcete. Takže jestli chcete novou sociální síť, která je fakt bomba a je pecka, takže Vero, stahujte linky a naše zažijte si účet. Profily v popisku.
A tohle bude pro toto video všechno. A Vero, jestli chcete placenou spolupráci, nabízíme se. Zatím, my se loučíme. Co je? Co je furt na tačí?